oblíbený, tedy ještě uvidíme. Jednu nebezpečnou kouli do vápna Sparty, střílená se Florentica, který okamžitě startuje, českobudějovičtí, tam ale chtějí 5-10 a budou, zdá se, vyslyšeni. Protože Hanousek dostává žlutou kartu, zase samozřejmě to můžeme všechno zkonzultovat, tak to by bylo hned několik ran pro Spartu. Velký problém vidím v tomhle souboji od Matěje Hanouska v tom, že měl ruce před sebou. Takhle si pomohl v souboji, který už prohrál. Jiří Kladrovský už se pomalu sune v penaltě, ale ještě se samozřejmě můžeme domnívat, že se celá situace překontroluje, ale jak jsi říkal, Hanousek v tom souboji byl jednoznačně druhý. Daleko dřív to prohrál, ale bude video. Video rozhodlo, bude to penalta. Je tady závěr prvního poločasu. České Budějovice můžou jít do trháku. Všechno to teď závisí na Jiřím Kladrubským a také na Florinu Nicovi. Kladrubského, tomuhle se říká nechytatelná penalta. A absence oslavy je pochopitelná, dokonce omluva směrem k fanouškům Sparty. Jiří Kladrubský nezapomněl, kde odehrál spoustu ligových zápasů. Máme za sebou dramatický, velmi dramatický, velmi dlouhý.